Dnešní video bych se chtěl věnovat údržbě nožů a pouzder, a nejenom nožů, ale vůbec těch ostrých nástrojů. Co se týče údržby ne čepelí, to už jsem psal, nebo to už jsem jako natáčel dřív, jak je udržovat, jak je ostřit, je celkem profáknutý. Jasný, že nerezovku omejt, otřít, v pohodě uhlíkový ocely nebo nástrojový ocely, umít otřít a popřípadně namazat něčím, co je poživatelná masnota nebo nějaká, by to nebyl nějaký olej vyloženě syntetický. Ale dneska se chci věnovat jako ručkám a pouzdrům. Takže ručky na nože se dělají ze dřeva, tady to je třeba polární bříza. Klasický, celkem dost často se dělají pěkný dřevo s pěknou kresbou. Pak se dělá dřevo stabilizované. Stabilizované dřevo je v principu to, že se to dřevo dá do vývěvy, nebo jak bych to nazval, prostě se vysaje vzduch, kde je pryskyřice, jakoby pojivo nebo lipidlo, ta do těch roztažených porů nateče, pak se, když se to vypustí, tak tam zůstane a stvrdne to. To je tak v krátkosti asi zhruba, co to je stabilizované dřevo. Chová se to podobně jako umělý hmoty, je to vyhladitelný, těžší, tvrdší. Dalším materiálem, z který se dělají ručky na nože, je paroch. To je třeba sobí paroch, jsou jelení parohy leštěný, jsou losí parohy, ale většinou prostě se dělají tady z těch jako leštěných, o tom se budu zmiňovat. Dalším materiálem je mikarta, to je klasika celkem taková u té mikarty, i když ta červená není zrovna taková populární. Dalším materiálem, z kterého se dají ručky, je kůže, kožený kroužky. A tady mám dřevo, taky když už jsem tady jakoby tu břízu, ale toto je dřevo třeba, který je samo o sobě mastný a nepřijímá až tolik ten impregnační prostředek, což je tady v tom případě bude ten lněný olej, a je samo o sobě jakým mastný, jako třeba tady kochoblo nebo padouk, myslím, že je taky takovej. A tím se dostávám k tomu, čím to naimpregnovat. Já používám lněný olej. Lněný olej, tady ten, který je určený na prostě na tu půrka odsek a tak dále. Je to firma, která, myslím, že to je firma, která produkuje sekery a nože Hultafors, tady ta česká firma. Koupila jsem to u nich, ale lněný olej se dá sehnat i v lékárně, prodají vám. Když budete mít známý třeba prošlej, který jakoby ze zdravotního hlediska, protože to je olej, který se požívá, jakoby, tak vám ho prodají. Oni se bojí teda, aby se s tím neudělali nějaký machinace. A když budete mít známý, tak vám ho prodají za dobrou cenu a máte litr oleje za pár korun a vydrží vám to 2-3 roky. Ale dá se koupit, jak říkám, tady ten lněný olej speciálně na ty věci. To je taková základní věc, kterou se napouští. Dřevo napustím tím způsobem, že to potřu. Já to dělám prstem, určitou vrstvu, nechám to někde v knihovně mezi knihama, aby se mi tam vyšlo víc těch nožů zasát, zapít, a pak to opakuju do té doby, než to přestane být matný, protože tam prostě se to zasaje a zmatní to, takže znamená, že to pořád ještě pije ten olej. Když se to namočí do skleničky, s tím zkoušel jsem to, někde jsem se dočet, že to nesaje tak dobře, nevím proč, jako to, když se to maže v těch tenčích vrstvách. To sami můžu udělat tady s tím stabilizovaným dřevem, ale to už jako moc jako nesaje, to je minimum. To samý paroch, to samý mikarta, ale, to je chci říct to ale, přesto i ty materiály to prostě přijmou. A nože, které mám delší dobu v nečinnosti, byť jsou z paroch nebo z mikarty, tak vykazují určitý prostě, jakoby, řeknu to laicky, seschnutí, protože když ten už byl nový, tak tady jsem projížděl prstem, to bylo prostě v jedné rovně. Dneska to zadrhává tenhle nůž nebo jakýkoliv z těch nůžů, protože jich mám spousty, nepoužívám soustavně, takže když já nevím, 14 dní, 3 neděle, tady třeba na tom parohu, to je cítit i tady ze zhora, je v nečinnosti, tak zřejmě nějakým způsobem sesychá. Je to organický materiál, takže má na to právo. Takže i ty parohy natírám tím olejem, i tu mikartu a pochopitelně kůži, to je jasný, protože ta kůže
ta se rozpíná velice ochotně a sesychá taky velice ochotně, takže tam to míchám ještě třeba s tím s včelým voskem a já nevím, prostě jako když budete mít další dobu koženou ručku, tak mezi těma dvouma kovovýma, nebo ať jsou taky ty části nebo dřevo, tak to za určitou dobu seschne, tak je třeba to jednou za čas namazat něčím masným. Tady ty materiály, jako je třeba ten to kokobolo nebo ten padouk třeba, nebo ještě některý podobný, ty to jako tolik nesajou, tady to je masný nebo jakoby hladký pořád jako hmota hnedle, ale jako všechny ty materiály bez zbytku to berou. Já jsem tady měl, na Vandru jsem měl teďka 3 dny tady z toho Texitu, to je taková naše mikarta česká zřejmě, ale pořád je to materiálově podobné jako tady to, tak za ty 3 dny to prostě vybledlo, vyšusovalo se to, bylo to strakatý, bylo to, že to je vyschlý. Někdo by si myslel, že ne, opravdu stačí to máznout malinko tím olejem a zatáhne se to a je to prostě, když už nic, tak z toho estetického hlediska to je dodělaný jakoby dokonce, ale myslím si, že prostě, když říkám znova, když prostě si sahnu na ty žbety těch nástrojů nebo těch nožů, tak jako vím, že to tam prostě pracuje to tam i u těch jakoby hutnějších materiálů, jako je třeba ta mikarta nebo ta kost nebo ten paroch. To jsou nože, jak říkám, jednou za měsíc, dvakrát za měsíc, podle toho, jak ten už používám. I ty, co mám ve sbírce, nepoužívám, tak dvakrát za měsíc, tak zhruba vemu prstem, namočím si do toho oleje, potřu to a nechám to někde mezi knížkama, jak jsem říkal před chvílí, aby tam mohl se mít víc vrstev, protože těch nožů mám spoustu. Nechám to napít tím voskem, teda tím olejem na takovou dobu, než to zmatní. Když mi to zmatní za 10 minut, natřu to 2x, 3x, až to prostě zůstane lesklý, pak to otřu nějakým brouskem. To jsou ručky nožů. Další věc, kterou máme k noži, jsou pouzdra. Pouzdra já mám kožený, který si šiju sám a mastím je. Dělal jsem to dřív snowsailem, který se dělá na boty. 2-3 vrstvy namazat fenem na vlasy, to prostě rozehřát, aby to bylo teplý, zase se to. Teď už místo toho snowsailu používám tady ten vosk. Dřív jsem měl takový speciální nějaký od firmy, která vyráběla sedla a šila je a sami si to vyráběli. Toto je německý výrobek, myslím, že to mám za Taganu, nevím určitě, koupil jsem si 2 pixly. Je to Bienenwax Leder Balsam, včelí vosk balsam na kůži. Je to takovéhle konzistence, prostě i když to mám v lednici, tak to je celkem mazatelný, když to také řeknu. Zase to pouzdro namažu, ani ho nemusím nějak nahřívat, ale můžu, to je celkem jedno. A prostě to natřu, nechám to zaschnout 2x, 3x. Dělám to i zevnitř, co je ručka, protože když třeba udělám pouzdro nový, když ho tady třeba 2x, 3x namážu, dám do něj ten nůž, tak ta kůže, protože je tvarovaná za mokra, tak je nějakým způsobem vysušené a bere masnotu z toho nože a udělají si tady takový fleky, jo. Trvá to chvíli, když se to dost prosytí tou masnotu, jak ta ručka, tak to pouzdro a pak to zmizí, ale jako prostě někdo už to třeba pozoroval, že když má pouzdro takovýhle nějaký, tak že jako by se mu tam dělají fleky, to je většinou z toho právě, že ta kůže si bere tu masnotu z té ručky. To jsou pouzdra kožený a pak máme ještě pouzdra z Kydexu, třeba tam není třeba celkem nějak nic moc dělat, tam je to v pohodě. Do Kydexu je pouzdra, třeba patří tu ten nůž, takže to je taková výhoda, že já třeba tohle ten nůž, tu kombinaci jsem měl teďka na Vandru, kdy byly hrozný heci, kdy jsem se potil jako dveře od chlíva a všechno bylo mokrý, upatlaný, takže tuto opláchnete. Tuto je z N690, takže se nic neděje, když tam budete mít kůži a dřevo, tak se to nacucá, udělá to fleky, ale to je celkem jako podružní. Máme tady další věci, které jsou ostrý nebo železa, třeba sekeru. Tomahawk jsem si vzal jako příklad, to je uhlíkovka, tam není problém to natřít a vyčistit vedečkem nebo nějakým tím
balistolem, prostě tam většinou se s tím, že ho strava nedělá, takže to nevadí. Když přijdu z lesa, pracuju s tím, tak to potřebuji a to vyčistím to, já nevím, nějakým třeba tamponem a odličení a vypadá to takhle, jak je tady vidět. To půrko tady u toho tomahavku je potřebný, zkoušel jsem takzvaný dánský olej, to je taková kašička, která tam potom zatvrdne a tvrdošině tam drží už vlastně 3/4 roku hnedle. Je to docela fajn, na ty nože, na ty ručky bych si to jako nějak moc nepředstavoval, ale na ty sekerce mi to nevadí. Mám ho ještě docela dost a kdyby měl někdo zájem, tak můžu poskytnout. No to samé je potom další třeba ostrý nástroj, který používám, nebo nejenom já, ale ostatní lidi, kteří chodí do přírody, je třeba tady ten párang. Zase tady s tím většinou neřežu potravu nebo jídlo, že? Takže vyčistím vedečkem nebo balistolem a i tu ručku, že? A nechám to bejt. No to někdy i to dlšině celkem drží ty, co tam byla ta smola nebo tak. Takže to tak v krátkosti, co, jak udržet ty svoje miláčky v takové jakýsi kondici, protože nevěřím, že jsou lidi, kterým nevadí, že by měli zapatlaný nůž nebo nějakou rukojeť třeba, já nevím, jak bych to řekl, mně se třeba líbí, že tady ty voleje třeba ty tato ty lněný, že vytáhnou z toho dřeva i tu kresbu a získá takovou patinu, stmavnou prostě. Jo. Je to třeba jenom kouká kousek z toho pouzdra na sluníčku a už je to sytější než to, co je v tom pouzdře. To samé jsou pouzdra, které jsou namazané. To byla absolutně kůže téměř ne bílá, ale hodně světle bežová. A za chvíli, kdy to je na sluníčku a namazaný tím černým voskem, tak to dostane takovou patinu. Tady už vidíte, že to je světlejší, kde to je u těla, jakoby, jo. Takže to světlo, to sluníčko tomu dodá takovou patinu, jak těm ručkám, tak ty kůži. Tady mám potom ještě takový jeden včelí vosk, ten jsem si koupil, ten smrdí terpentinem, ten je určený, tu ten je na pouzdra, na kůži, tu ten je určený na dřevěný ručky, ale nějak ho moc nepoužívám, protože on se stejně jakoby setře a pak tam zůstane taková vrstva, jako když tam používám tady ten lněný olej. Mám ho radši, prostě ten je takovej, prostě nezapáchá to. To je prostě, když se dělá s jídlem, tak to vůbec nevadí. Tady to docela dost smrdí, to možná já spíš bych dal na tu mačetu nebo na tu sekeru, takže jak říkám, na rukojeti používám lněný olej, na kožený věci, tady ten včelí vosk. Myslím si, že to je Siatagon, nejsem si jistý, já asi koupil jsem si 2 pixly, protože já to při tom množství nožů, co mám, užiju. Jedno, jestli mažu přírodní kůži, nebo jestli mažu mořenou kůži, to je celkem jedno. Ale chce to jak ty ručky, tak ty kožený pouzdra, tak zhruba 2x do měsíce, i když to nepoužívám, to přetřít. Je to otázka pár minut a určitě to odděší se to tím, že ten vzhled toho nože bude pořád takový živej, pořád jakoby udržovaný a myslím si, že se tím hlavně nemůže nic pokazit, protože, jak říkám znova, jak ty parohy, tak ty mikarty, tak veškerý ty materiály, ty tvrdý, o kterých si člověk myslí, že nepracují, tak pracují. Prostě pracují, je to tak, a jestliže tuto napustím olejem nějakým, nic s tím neskazím. Možná, že se do toho téměř nic nezapije, že to beru jenom jako takovou věc, o který si to myslím jenom já, ale jak říkám, ten nůž je novej, ten nůž, když byl novej, takže tady prostě byl absolutně hladký a určitě se nenabopnala ta ocel, ale spíš se stvrknul ten paroch. Zrovna tak tady u té mikarty je ten pocit stejný. Takže to je tak zhruba všechno dneska k tomu, jak svoje miláčky udržet kondici, co se týče rukojetí, co se týče pouzder, protože o čepelích už jsem, o údržbě čepelí nebo broušení a tak dále, tomu jsem věnoval už několik videí.